Anotace románu Václava Michalského Jaro v Kartágu. Horké Tunisko, Rusko, Francie a Československo. Čtyři země, v níž se odehrávají osudy dvou sester, dcer admirála carské námořní flotily. Jaro v Kartágu je první ze šesti románů, jehož vyprávění končí na počátku Velké vlastenecké války. Po otcově násilné smrti jsou matka se dvěma dcerami od sebe roku 1920 v sevastopolské přístavišti odervány davem, když se snaží nastoupit na loď a opustit Rusko zachvácené Rudým morem. Osamocená 15-letá Máša nedobrovolně odplouvá na bitevní lodi generál Alexejev do Tuniska. Tato inteligentní, vzdělaná a průbojná mladá dáma se ještě během cesty stane námořním kadetem, i když tato vojenská funkce je určena jen pro mladé muže. Aby v emigraci přežila, musí se přizpůsobit. Stane se posluchačkou námořního sboru poslední ruské eskadry v pevnosti Čabalkebir blízko Bizerty. Naučí se ještě arabsky a nářečí Tuaregů. Poté vystuduje matematickou fakultu na Karlově univerzitě v Praze a odjíždí do Paříže. Pracuje v různých profesích. Postupně se stane investiční bankéřkou a před začátkem druhé světové války i poradkyní generálního guvernéra Tuniska. Matka Anna Karpovna, vdova po admirálovi, hraběnka, hovořící plynně několika jazyky, zůstává s roční Sašenkou v náručí v rozervaném Rusku. Aby zachránila život sobě a své dceři, volí cestu změny jména a identity. Stává se negramotnou uklízečkou Ňurou, která mluví jen ukrajinsky. Myje nádobí a žijí v přístavku k kotelně na dvoře jednoho velkého moskevského domu. Saša před začátkem války dostuduje zdravotní školu, prožívá svou první nenaplněnou lásku, dozvídá se své skutečné jméno a je mobilizována na frontu. Věru v Kartágu a jeho navazujících částech osamělí je všude na poušti, k radosti musí být dva, chrám smíření, Estomihy a Ave Maria vypráví spisovatel Václav V. Michalský životní příběhy Marii a Alexandry na pozadí historických událostí 20. století.